Tak ahoj Miro, vítam ťa na technike. Rovno by som ti položil prvú otázku, ako sa cítiš po príchode do techniky, ako sa ti zapojilo do tréninkového procesu. Ahoj, cítím se zatím velice dobře a do tréninkového procesu nebyl problém se zapracovat, protože vlastně skončila sezona, já jsem si dal, pravidelně si dávám 3-4 týdny volna a pak začnu pomalu na kole běhat. A tak jsem začal klasiku, co si dělám, co s Hankou Bubníkou probíráme. Takže jako první let byl těžký, ale jinak je to úplně v pohodě. Jasné, tvoju poslednú sezónu sprevádzalo zranenie, ako sa cítiš pripravený, doliečené? Tak to ani jakoby zranění nebylo, ale spíš jsem dostal, nebo chytil jsem na zahradě klíště a bohužel bylo infikovaný, takže jsem měl boreliózu, s kterou jsem se vytrápil skoro 2 měsíce a vlastně se to stalo první týden v červenci a když jakoby po 2 měsících na trénování člověk ztratí vlastně úplně všechno, co natrénoval, tak v té sezóně už to bylo těžké a už jsem to prakticky nedohnal a moc se mi nedařilo. No, takže. Jasné. Vlastne teraz všetci, čo sledujeme tú druhú ligu, tak vieme, že kluby v tej druhej lige extrémne posilňujú. Takisto aj technika sa snaží naväzovať na konkurenciu. Ako vnímaš ty tú konkurenciu z tých iných tímov? Tak já vím, že Tábor a já nevím, kdo tam ještě z těch je tam Příbram, že jo, ale ta naše skupina bude asi znovu bude silný. Abych pravdu řekl, jako moc to zmapovaný nemám, vím, že některý kluci, co hráli první ligu, anebo po kariéře extralize a tak hrajou kluci tam a vlastně u toho buď podnikají nebo pracují, takže jakoby sleduju to tak po očku, jako to a myslím si, že druhá liga docela jde nahoru, což jako je vidět, že ty týmy chtějí hrát o postup nebo takhle, takže určitě to bude mít nějakou kvalitu. Jasné, s tým, že prichádzaš vlastne do techniky ako hráč, tak si vyskúšaš aj rolu asistenta trénera dorastencov ligových, bude to pre teba výzva? Jasně, já mám rád výzvy, když nemám nějaký cíl nebo to, tak mě to vůbec jako věci nebaví, takže budu rád, že si to budu moct zkusit, samozřejmě budu asistent a budu ze začátku spíš koukat, poznávat, jak se co dělá a snad mě do toho trenéři zapojí víc. Jasné, spomenul si teraz slovo ciele, tak posledná otázka bude, aké sú ciele a týmu na túto najbližšiu sezónu, kam by ste to chceli dotiahnuť? Tak já osobně mám každý rok cíl si zahrát playoff, protože to je nejlepší soutěž, co může být. Takže určitě si myslím, že týmový cíl je playoff. Tak Miri, ďakujem krásne. Není zač.